Vítejte u Hraj si se mnou, hračky pro děti. Dneska si ukážeme tenhle děrovaný šál z pevných a řetízkových oček. Je to opravdu velká rychlovka a já jsem použila o trošku větší háček a jak to všechno funguje, co jsem použila, na co se používá, podíváme teď. A tady mám tuhle plnou Woolly Hux Sheep Merino Extra Fine 50 gramů na 100 cm. Tady máme napsáno ještě složení a je to tahle hezká růžová barva. Je to číslo 37 a tu etiketu už jsem sundala a tady mám tedy konec a já si najdu ještě začátek, tady někde ve prostřed se nám bude skovávat a ten jsem taky našla a je tady napsáno pro háček číslo 5,5 až 6,5. Já použiju 10, má to být přece jenom takový uvolněnější šál, ale háček je tedy skoro dvakrát větší, než je tam napsáno. A začneme řetízkovými očky. Tak, první očko už mám na háčku, tady si to utáhnu. Tak, a udělám vlastně násobek 3 a plus 1, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, plus 1. Tak a takhle vypadají ta řetízková očka. Musím říct, že to funguje docela dobře s tím velkým háčkem. A je to pěkně tlustá vlna. A musím říct, že i s tímhle velkým háčkem se dobře pracuje. A já první očko vynechám a zapíchnu do druhého. A teď udělám jedno pevné očko, 3 řetízková, vynechám jedno očko a udělám zase jedno pevné. A tady mám vlastně jedno vynechané, to je ten začátek. A pak jsem udělala pevné očko, potom ten oblouček ze 3 řetízkových a pak další pevné očko. A takhle to vlastně bude pokračovat dál, vždycky jedno pevné očko a pak 3 mezi. A takhle pokračuju tedy dál. Proto máme ten násobek 3 a tak pevné očko, 3 řetízková, jedno vynechat a další pevné očko. A jak vidíte, tady mám vlastně tyhle obloučky a tady mám to pevné očko, 3 řetízková, zase jedno vynechat, další pevné očko a tady zase jedno pevné očko a tady mám ještě 2 očka. Do toho jednoho přijde ten oblouček a do toho posledního přijde moje poslední pevné očko. A jak vidíte, teď mám tady 5 obloučků a dostala jsem se tím pádem na konec řádky a teď začnu jedním řetízkovým očkem a teď budu háčkovat do těch obloučku, jedno pevné očko a tady ještě jedno pevné. Tady mám vlastně ten oblouček a ten je takový jako natažený a
další pevné očko přijde do toho dalšího obloučku, pak 3 řetízková očka a pak zase jedno pevné očko do toho stejného obloučku a tam mám vlastně ten stejný efekt. A takhle se nám to vlastně hezky díky tomu vytahuje a teď se dostáváme k dalšímu obloučku. 3 řetízková očka, pak je ten další oblouček. Pevné očko. Tady to další pevné očko. A v každém obloučku tedy bude pevné očko, oblouček a pevné očko. A tím máme vlastně tu strukturu tady. Tady vidíte to celé ještě jedno. Tady ještě nejsou ty obloučky až tak hodně vidět, ale až budeme pokračovat dál, tak to bude vidět lépe a druhou řádku mám tady teď taky hotovou. A tady jedno očko na otočení. Trochu jsem si přitáhla vlnu a začnu zase pevným očkem. 3 řetízková očka a další očko. A tenhle otvor se vlastně hezky otvírá. A tady zase 3 řetízková očka. A taky tady stejný efekt. Pevné očko. 3 řetízková očka. Pevné očko. Pevné očko. 3 řetízková. A pevné. A tady ještě pro srovnání. Už se dostáváme do posledního obloučku a tam pevné očko, 3 řetízková a ještě jedno pevné očko. A takhle vypadá celý ten kousek, co jsem teď uháčkovala. Tady je to otevřené, tak to musím trošku natáhnout. A tady veprostřed mám něco trošku takového pevnějšího a jinak je to celé dost uvolněné. Ty leží hezky na sobě. A takhle se to celé vytváří, nebo to celé postupuje. A to je tedy vzor, který se nechá takhle jednoduše háčkovat a já budu pokračovat dál. Tak, já jsem se dostala o něco dál, propracovala jsem se přes celé klubíčko a tady vidíte celou hotovou šálu, má tedy i pěknou délku a teď vlastně mám zhruba délku 150 cm. Myslím, že na tu šířku to hezky pasuje. A tady už jsem tedy na konci. Teď mi to tady vypadlo. Tak a tady přijde to poslední pevné očko. A tady to můžu už jednoduše vytáhnout. Ještě takový zbytkový ocásek a ještě zatáhnu takhle do pevna a takhle vypadá moje poslední řádka a je to opravdu hodně
vzdušný vzor a tím, že jsem použila ten velký háček, tak je to i dost flexibilní nebo natahovací ta šála. A tady vidíte ta velká očka a tam máme vlastně ty obloučky, mezi tím vždycky ty ta pevná očka. A já doufám, že se vám tenhle návod líbil, že vás to bavilo. Budu se samozřejmě těšit za palec nahoru a taky na vaše komentáře. A ahoj zase příště u Hraj se mnou hračky pro děti.